Takže já jsem začala v roce 1993 v lednu na poliklinice jednou malou místnostkou o 12 metrů čtverečních, kde jsem měla velice malou klientelu v té době a postupně se rozrůstala ta klientela, až mě navedla k tomu, abych něco otevřela ještě jinde a většího. Což jsem udělala v roce 2000 v Pelhřimově, v Poděbradové ulici, kde salonek běžel 16 let. A poté jsme vlastně otevřeli salonek zde, doktora Tyrše 58, kde teď momentálně teda jsme. V salonu provádíme kosmetiku, manikúru, pedikúru, masáže celého těla, soláriu, děláme zde i samoopalovací nástřiky, děláme ještě různé zábaly těla. Jako co se týče kosmetiky, tam patří samozřejmě i líčení, depilace různé a tak dále. Já teda po ty masáži jakoby rukama a používám tibetskou mísu, která vlastně to tělo úplně uvolní, jednak ta vibrace a ten hlas prostě to tělo úplně dovolní a energie tam pak může proudit tak, jak má. A uvolní to hlavně tu hlavu, od té hlavy to všechno začíná, takže uvolnění taky. Protože mám ráda tvořivou práci, vždycky jsem ráda kreslila, jsem se chtěla živit jakoby rukama. A mám ráda lidi, tak mě to také jako nasměrovalo asi na tu kosmetiku. Já ráda o ně pečuju, ale jsem prostě s nima ráda. A i tu práci ráda dělám kvůli těm lidem. Na veškerý prostor tady u nás, na procedury, na masáže. Každý myslí na všechny okolo, ale prvotní je to myslet sám na sebe a udělat si vlastně pro sebe dobře, aby nám bylo dobře. Všechno bylo tak, jak má být.